Takže trenére, dneska se vám nebude mluvit dobře, neboť jsme prohráli vysoko 1-5 s Živanicemi. Co k tomu? Tak je to pravda, no bohužel porážka pro nás hodně krutá. Za první poločas určitě zasloužená. Bohužel soupeř rychlý, důrazný, v pohybu, věděl, co chce hrát. My 15 minut jakž takž s ním drželi tempo, ale potom během jedné minuty jsme dostali dvě branky a bylo skoro rozhodnuto. Za stavu 1-0 pro soupeře jsme měli na 1-1, bohužel David Průša nedal. A pak zase soupeř prostě si v prvním poločase dělal s námi, co chtěl. No. V druhém poločase jsme si řekli, že prostě musíme trošku hrát důstojněji, nemůžeme po sobě křičet, trošku rychleji přistupovat těm hráčům, rychleji napadat, bez nějakých zbytečných faulů, snažit se to trošičku zdramatizovat, což z začátku vypadalo, že se nám podaří, ale zase potom soupeř si to hlídal, kontroloval a nejhorší na tom je, že asi 3 nebo 4 branky, ale 3 určitě jsme dostali po našich útočných standardních situacích, kdy jsme vlastně kopali buď roh nebo házeli aut a z toho nám soupeř šel do breaku a tak to skoroval. Nám chyběli některý hráči, zkušený Pešír, Poláček, Podkul, samozřejmě to je citelné oslabení. Nakonec jste teda postavili to nejzkušenější do obrany, evidentní snahou hrát odzadu, ale za 15 minut to bylo 0-2, poločas 0-4, takže tady ta taktika zkušenosti dozadu asi úplně nevyšla, nebo vyšla? Tak vypadá to, že neváhal jsem před utkáním, jestli postavit to tak, jak to postavit s Číhákem na beku nebo ne, ale každopádně myslím si, že ty branky, které jsme dostali víc, první branka po naší levé straně, tam uteče hráč, zacentruje do pokutového území, volný hráč si zběhne, podívá se, zakončí, hrubé chyby některých hráčů a hlavně 3 hráči základní sestavy mají pravidelně jeden trénink, jo, to bohužel nejde. To znamená, my oslabení jsme, ale pak si to ještě komplikujeme tím, že prostě někteří hráči trénovat nechodí nebo chodí trénovat jednou. Rozumím tomu, že mají třeba zaměstnání, ale prostě na to se nedá vymluvat nebo spolehat. Prostě divize už je o něčem jiném a bez tréninku to už se hra nedá. Jak budete muset to zvedat po 2 kolech se skóre 1-9? No tak myslím si, že je už jasné, o co se hraje, hráči noví nepřijdou, může se stát, že ta spolupráce už nemusí trvat dlouho, každopádně v utkání příštím týden v Trutnově se hraje z našeho pohledu o dost. Tak hráči mají za úkol si to dneska všechno střebat, mezi sebou si to vyříkat, říkal jsem jim vždycky, že když je nějaká debata i třeba těžšího kalibru, vždycky z toho výstupu musí být, že se nesmí nikdo urazit, nikdo naštvat. Jo, to je podstata, to znamená, já řeknu tobě, ty jsi zahrál špatně, ty to můžeš přijmout nebo to nemusíš přijmout, ale když se rozejdeme, prostě podáme si ruce. Takže takhle to dneska doufám hráči večer stráví, no a v úterý, ve středu, v pátek budeme trénovat a uvidíme, co vymyslíme na Trutnov. Děkujeme. Naschle.